a 14. listopadu se nacházím na Myjavě s bratrem Martinem Kuchníkovým, s kterým budeme moderovat ve čtvrtek vypravěčů ve Velké. A Martin tady obchází. Martine, co tady obdivuješ? Dívám se na ten pomník a dívám se na ten kostel. Víš, a tady mě napadla jedna taká táto, jak měl farár. Počkej, omšu. Já se ještě podívám tady na ten pomník. To jsou nějací partizáni. No a můžeš teda, prosím tě, můžeš teďka rest. Farár měl mšu a povídá, keď chcete dobrého farára mat, musíte mu volačo dát. Jezivo, kurivo, volačo na pivo, jebem vám svatého, amen. Takže Martin Kuchyňka se tady uvede v Myjavě a my se jdeme teďka, Martine, podívat za manželama Safalovýma. Tak to si zjistíme, jak se to přesně říká, aby se nám nezaplancal jazyk potom v ten čtvrtek. A budeme jich testovat, budeme si jich... Musíme se od nich něco dozvědět, no, co bychom použili zase na toho Vaška Mlýnka. Takže jdeme dál, vítaj. Tak jdeme dál.